Takže, zdravíte lidi, já vás vítám u nového videa ze hry Euro Truck 2 Simulator, multiplayer, jak můžete vidět. Čau kámo. A vlastně v dnešním díle, to bude takový kecací, hodně jsem tady sám, po dlouhé době jsem tady sám. Ano, dneska se mnou není Czech Mike ani Adam LS. Dneska jsem to chtěl pojmout trošku, jak to říct, vážně, nebo prostě trošku si popovídat o tady té sérii. Nemám ani zapnutý stopky, protože prostě video bude dlouhý, dokud neodjedu tuto zakázku. Jen tak pro info, vezeme letě 21 tun a vlastně jdeme do Firenze, nevím jak se to čte, omlouvám se, nesežerte mě za to v komentářích, jako mě žerete za to, jak jezdíme. Ale k tomu se dostaneme. Takže, aby jsme začali. Nevím, koliká tady tohleto díl, jestli 16, 17, teď fakt opravdu nevím. Možná se divíte, proč sakra Pavle nemáš Mercedes, kam si dal Mercedes? Jo, Mercedes je v garáži, jezdí s ním nějaký týpek, pracovník, já jsem si vzal svoji asi nejoblíbenější skány, co mám teď ve svém vozovém parku, což je stará streamlinka, myslím, že to je streamlinka tohle. A teďkon s ním v pár videích zase budeme jezdit. Už mám vyfocenou vlastně náhledovku, jak jsem teďkon, než jsem začal jakoby natáčet, jak jsem si ji vyfotil, tudíž bude to být na náhledovce. Ale aby jsem se dostal vlastně k podstatě a vlastně náplni tohohle videa. Prostě líbí se mi, že vlastně ty Eurotracky si našli na mém kanále prostě svoje místo. Jo, prostě snažím se teďkon vydávat Eurotrack 2 Simulator jeden den a druhý den Farming Simulator. Potom z Eurotrack Farming a prostě mít takovýhle harmonogram Eurotrack a Farming Simulator, aby vlastně tady lidi, co vlastně na mě koukají skrz Eurotracky, aby měli obden video, a lidi, co jsou tu na farmingy, aby měli obden video. A vám, co se líbí oboje, máte rádi oboje v mém podání, tak jste šťastní, protože každý den vychází něco, co máte rádi. Jo. Jo, přesně, takhle je to dobrý. Pozdravíme, taky pozdravil, super. Ale upřímně, jedna věc, nebo upřímně, jak to říct, chápu, nejezdíme podle pravidel. Ne. Jezdíme vlastně závodní zakázky, což je na textbooku máte dvě, vlastně jakoby, dvě sekce. Máte reálný, což je do 90 km, máte omezovač, a pak máte závodní, což je 90 a myslím, že omezovač na 180. A jelikož je vlastně v multiplayeru teď omezovač na 150, takže prostě stejně nic nepojedete. Takže tak, jezdíme teda ty závodní. Nezastavujeme na stopkách, jo? Prostě furt je to hra, nezastavujeme na stopkách. Nezastavujeme na červených. Což teda ale jsme se rozhodli, že, nebo aspoň teda já jsem se rozhodl, že když budeme natáčet, tak se na stopkách prostě zastavovat bude. Aspoň teda já to budu dělat. Nevím jak prostě kluci. To jsem už vám ale myslím, že říkal v nějakém videu o farmingu. Takže to máme další věc. A docela jakože mě mrzí, že když jsem vlastně přiznal, že vlastně už jakoby ty chyby skrz ty Eurotracky, jakoby nemusel bych přiznávat nic, mohl bych říct jako vole, je to naše hra, my si to hrajeme, tak na to nečumte, se vás to sere, jo? Dobrý. Ale chápu, že vám to trhá v oči, prostě. Když sorry. Když farming se nehraje taky aspoň trošku reálně, tím myslím, že nejezdíte třeba po cestách, ale jedete přes pole prostě, kde je obilí, jo, máte jedno, prostě nevím, jo, dejme tomu, že stáhnete si třeba vrtulníky do farmingu, jo, nebo něco takového, prostě tak to taky není pěkný, jo. Ale nevím proč, třeba přijde mi teďkon, že když jakoby se soustředím na nějaký téma a mluvím, tak jedu třeba hezčejc, jo. Nedělám takový kraviny a takhle, jo. Nevím, jestli je to tím, jak prostě, když třeba natáčíme s klukama, tak jsem takovej víc jako rozdívený, že prostě to nevnímám moc to natáčení, že to prostě jenom puštěný a kecáme a hrajeme, jako kdyby jsme nenatáčeli. Takže, nevím, je to možná kytím, je to vlastně stále jedno. Podstata videa je to, že vlastně když už jsem vlastně řekl, jak to bude takhle,
beru to od tohohle videa, tak doufám, že se to v dalších videích, třeba pod tímhle videem, už objevovat nebude. Komentáře jako, líbí se mi vaši série, ale trhá mi oči, že jdete na červenou. Takže říkám, prostě omlouvám se za to, budu teď stavit na červený a brát to trošku víc reálně. Nebudu jezdit 90, protože to bych jezdil jenom krátké zakázky a já mám rád další zakázky, ale to mě nebaví jezdit 90. A navíc, než bychom vodili jednu zakázku třeba 2000 z 90, tak by to bylo třeba na 4 díly. Tudíž to není ani moc jakože z let's playového hlediska reálný, proto jezdíme takhle. Ale dá se to, není to tak strašný. Nebo jo, jeden prostě kanál, nebudu zmiňovat jméno, protože si to jméno ani nepamatuju upřímně, ale teďkon pod dnešním dílem, co vyšel, dneska je neděle, 3 hodiny odpoledne, kdyby se zeptali, jaký je čas natáčení tohohle videa, nebo čas, kdy točím tohle video, dneska vyšel 13. díl z Eurotracku právě. A napsal mi tam, už to nebyl první komentář, už jsem s ním vedl s tím týpkem jednu takovou delší debatu pod videem, myslím, že u 12. nebo 11. dílu, nějaký takový díl. Tak napsal, prosím, zabijte mě, a nezapomněl, samozřejmě, nezapomněl tam hodit dislike, jo, byl tam jeden dislike, myslím si, že to bylo vodně, když prostě se vyjádřili v komentářích. Až na to, že když se kouknete na jeho kanál, já ho nechci ti lidi nějak jako znemožňovat, jo, ale ukázat prostě, jak lidi jsou nesoucitní, bezohlední prostě, že nemá zameteno před svým prahem, ale prostě bude prostě psát a navážit se do někoho jiného. Aby jsem se dostal vlastně k tomu, co tady tím chci říct. Ten týpek je mu odhadem tak 11, 10, prostě jo, fakt malý týpek, je to prostě kid, prostě kid na YouTube, co si budem. Mně nevadí, když děcka točí na YouTube, když to má nějaký smysl, jsou slušný v komentářích a takhle. Jo, nevadí mi to, já teda tady předjedu, dokud můžem, zajedem do tohoto pruhu. A jakože chápu, když teda dneska točí, já jsem začal taky asi ve 13 točit, ale už zase 13, nebo mi 11 prostě. Vy chytřejší si najdete ten komentář a dobrý. Tak jo, takže to se nám trošku jakože podělalo, nevadí. Takže my se teďko odportujeme, jo, jasný, my máme takhle, tak to budeme muset udělat jinak, tak to uděláme takhle. Dáme načíst hru. Tam nevím sice, co týpek dělal, když jakoby se na mě tlačil. Nevím, jestli mě neviděl ve zpětném zrcátku, je to možný, ale nevadí, tak si to když tak trošku protáhneme. My máme dneska času dost. Nás to hodí dozadu, nevím úplně přesně kam. A doufám, že to nebude úplně někam dozadu. Kam nás to hodí? Jo, tak nás to hodilo docela dozadu. Nevadí, takže tady to bude ještě trošku delší video z důvodu týhletý bouračky. Ano, teď třeba vidíte, že prostě to nebyla moje chyba. Jo. Já jsem byl v rychlejším pruhu, předjížděl jsem je, týpek mě vytlačil. Já jsem jel ve svým, je to vidět na záznamu na YouTube, koukněte se na to třeba ještě jednou. Prostě týpek se začal tlačit na mě, pak prostě on narazil do mě. Aby jsme si byli jasný, že tohle to nebyla moje vina, jo? Prostě máme jasno. No ale, aby jsme se dostal k tomu, o čem jsme mluvili skrz ty dětské na YouTube. Prostě týpek má na kanále nějaký záznamy streamu, jo, stream, který má 10 minut. 8 minut z toho je tam obrázek a písnička, 2 minuty je tam nějaká hra, jo, kde řekne Pepo brzdí. Konec streamu, jo. Video z Rainbow Six Siege, jo, asi 5-minutový, kde prostě hraje, ale tyhle, co to je ten týpek stejný, nebo co? Tyhle, co zase dělá? To možná ten týpek, ale tyhle, jo, on možná se taky portnul dozadu. Takže možná se setkáváme, doufám, že to není ono, že mě zase nevybourá, protože jako nevím, co dělal. Každopádně tento nějak teď falí, jakoby s ním volem. Ale prostě takhle jo, prostě ta jeho tvorba, navíc má, dejme tomu nějakých kolik, ani ne 100 odběratelů, jo, dejme tomu 50, jo. Teď přesně bych kecal, nevím, kolik má přesně, ale prostě pod stovku, jo, je to málo. Ale bude prostě nadávat na ty moje videa, že já to neumím hrát, že se mu to nelíbí a tak. Pro lidi to je platí pro všechny, co nemají rádi mě, nebo moje videa, můj komentář, můj kvalitu videí a takhle, jo. Já nemám nejlepší kvalitu videí, jo. Nemám. Jenže já prostě nemám internet na ten upload, jo.
Třeba čumím, že jsem na Wi-Fi streamoval třeba 3 hodiny, že to nerozpadlo se to, neroztekl se ten router, jo, docela na to fakt jako kouká. Ale, prostě, hlavně je to, že prostě se snažím ty videa vydávat. Já vydám každý den, lidi, jo, každý den. Že ta kvalita je trošku horší, že to je trošku zrnitý. Dá se na to koukat, je to Full HDčko, jo, je to 1080p, koukněte se na to, koukněte se, když nastavujete video, je to 1080p, točím ve Full HDčku. To, že ten obraz už tak nevypadá, jo, je to hold, já to renderuju do, jak to říct, do formátu, je tam přímo YouTube, v tom Movie Makeru, je tam přímo YouTube, tak to renderuju na YouTube. Jo, to, že to dělá takovýhle formát, jo, je to na... Třeba na telefonu to nepoznáte, na tabletu to nepoznáte, když máte malý monitor nějaký, na počítač nějaký 17-palcovej, taky to moc nepoznáte. A když máte Full HDčkovej, tak už tam ty kostičky, když to dáte na full screen, jde vidět. Proto rada pro vás, dokoukáte na mý videa a vadí vám prostě, jakože je to, je to kostičkatý. Dejte si to na to nejmenší, co jde, nebo na to střední, tolik se vám to kostičkovat nebude. Když to máte na full screenu, tak se vám to kostičkuje hodně. Takže jenom takhle pro vás, jestli chcete, aby se vám to tak nekostičkovalo. Dá se na to pak koukat úplně v pořádku. Takže prostě takhle, já na to nemám, já jsem, vlastně vydal jsem 40. díl Farmingu, jsem vydal prostě v lepší kvalitě, jo. Není to tak mázlý. Ale taky jsem to video vydával 7 hodin na internet, jo. Prostě od nějakých 12 hodin dopoledne, prostě asi do 7, do 8 večer. Prostě... A celý den jsem měl zabitý, nemohl jsem hrát nic přes internet, protože to prostě nešlo. Jedině natáčel jsem vlastně Farming, ještě 41. díl, protože to přes internet není. Takže je to pro mě prostě zdržovačka. Zjistil jsem, že není tak moc jakože potřeba ani nový počítač jakože skrz procesor na render. Dá se to vyrenderovat takhle i docela za rychlej čas, netrvá to tak dlouho jako, ale... Ten upload tam prostě je na prd. Já říkám, bydlím na vesnici, nemám, mám kabel, teda už nemám Wi-Fi, jo, naštěstí aspoň. Ale není to nejrychlejší ten internet, prostě hod. Já z tohohle víc nevymáčnu. Pokud by někdo z vás nechcete koupit optický kabel, aby to bylo lepší, tak jako... by the way, jako optický kabel je drahý jako svině, jo, jako... Kdybyste mě chtěli donatenout. Ale mě byste ani nic neposlal, to je jedno. Tak... Vezmeme to tady za týpkem, to je to Volvo, mám pocit, že to je to, co jsme se vybourali. Mám takový pocit, že v tomhle videu, ne, počkej, už jsme měli crashe ve videu, když jsme jezdili s klukama. A zase, to nebyla moje vina předtím tam ten crash, taky do mě najel. Ale to už nebudem řešit, protože to už je dávno přežitý. Svítí mi nosník? Svítí mi nosník. Tak to máme. Takže prostě chtěl jsem jenom říct skrz to dítě, že prostě kámo, vím, že na tohle koukáš, na tohle video, jo, je to pravděpodobně, že tam hned hodíš ten dislike, komentář, že nemám pravdu, že jsem největší idiot a takhle. Ale prostě koukni se na svoji tvorbu, jak to děláš, jak ses posunul a pak se koukni na moji tvorbu, jak já se snažím. Nemáš důvod mě hejtit, protože seš prostě malej prd. Nevydáváš videa pravidelně, máš je krátký a prostě... Nemáš žádný pevný základ, tím se nechci povyšovat, ale je to pravda. Prostě, když nejsem tak zběhlej v tom a tak, máš jedno video z Euro Truck Simulatoru, myslím, jo, jenom jedno, jo, já už jich mám prostě, dejme tomu, třeba 20, jo, v této sérii to je asi 16. nebo 17. díl tohle. Myslím, že 17. je tohleto díl. Ale já mám i vlastně videa, co nejsou v této sérii, a byly to streamy nárazový, různý videa, prostě, spíš streamy to byly. A prostě mám toho víc. Prostě zbytečně vyvoláš konflikty, je to mířený jenom na toho jednoho určitého člověka, on ví, kdo to je. A byl bych rád, aby si jako s tím přestal, aby jsme měli prostě čistý štít. A prostě já jsem se ze svých poučil, tak doufám, že ty se poučíš ze svý demence a už nebudeš psát takovýhle sračky do komentářů. Děkuju. Tímto bych uzavřel malýho agresivního kida v komentářích a šel bych něco řešit, něco... trošku kapacitně obsáhlejšího, jestli mi rozumíte. Chápete, prostě nemůžu se zaobývat tady. Prostě tím jsem jenom chtěl říct, že na semafory budu zastavovat, když budu natáčet to takhle. 90 jezdit nebudu, protože prostě chci jezdit závodní a na Traxbooku je závodní, tudíž je to jako povolený. Kdyby to nebylo povolený, že jo, tak to odstraní. A prostě takhle. Psali jste mi lidi, jestli si se mnou můžete zahrát, můžete. Stačí, kdybyste si se mnou chtěli zahrát, tak napište
do komentáře, že chcete můj Steam, nebo takhle. Napište mi váš Steam, já si vás přidám na Steamu, pošlu vám žádost a můžeme se domluvit třeba někdy o víkendu, že byste, jsme se slezli tady na TeamSpeaku u nás a natočil bych s váma video. Protože já jsem vlastně měl rozjetou jednu dobrou sérii, jmenovalo se to jakože, nebo sérii, bylo to v téhle sérii, ale bylo to prostě z hosty. Teďkon tady byli hosti, že jo, Adam Eles a Czech Mike, tu tady byly několik dílů. Vlastně hned druhý díl z téhle série byl jeden spolužák ze třídy, jmenuje se ten díl s Danem na cestách, takže bych udělal třeba s lopatou na cestách, kdybyste měli Nick Lopeta, lopata, jo, to prostě s lopatou na cestách třeba, jo. Prostě, mohli bychom se domluvit. Kdybyste chtěli, není problém si takhle zahrát. Říkám, ale nejezdíme 90, prostě jezdíme tady ty rychlostky. Takže, jestli prostě jezdíte 90, tak to s náma asi nepočítejte, my jezdíme tady to. Nevadí. Tak, přímě mě zajímalo, jak dlouho sakra natáčím, protože jak jsem říkal, já jsem si nezapl stopky, tedy říkám, že prostě to dojedu, i kdybych tohle mělo mít hodinu. Což třeba možná hodinu mít bude, protože, nebo to ne, takových 50 minut, že by to mohlo mít, ale nám to přece vůbec nevadí, protože takovýhle videa, dlouhý, jakože se Eurotracku, už na tomhle kanále jsou. Prostě, když jsme jezdili s tím Czech Mikem a Sadam LS, byly myslím, že 50 minutový videa, jo, prostě, nic novýho. Tady jede nějaký Zetor a ten mu dává kotel, ale. Ten mu dává kotel, lidi. Mám otevřený okno. To samý, ten týpek, co mi psal prostě ten kid v těch komentářích, že jsem línej, že se nezavřu okno při natáčení, víš co. To není, že jsem línej, nebo jakoby, možná jo, možná je to tím, ale já prostě chci mít otevřený okno, víš co. A zase ti to je jakože úplně hovno k tomu, jakoby, je ti to hovno prostě, jestli to dám otevřený nebo ne. Jestli ti to nelíbí, tak to vypni, vole, čau. Jo, prostě další, prostě pod tím jiným videem byla docela zajímavá jakože konverzace, chtěl by to, jako zasmějete se toho, zasmějete se. Já. Bože, to je to Volvo furt před náma, myslím, že jo, co? To bude furt van? Jo, to je van. Zajímavý. Že 400 km do cíle. Jinak mám mikrofon zase dole, jako točím Farming Simulator a u Eurotracku jsem ho měl vždycky nahoře. Tak nevím, jak mě slyšíte, já doufám, že dobře. Radio nemám pušený kvůli copyrightu, samozřejmě, že jo, nechci dostat copyright, i když já to nemám placený. Dělám to pro peníze ten YouTube, protože nemám bankovní účet, ani PayPal, ani nic a jsem línej si to zakládat, ani to nechci zakládat, protože ty drobný šušně, co bych z toho dostával, to jako zase vůbec jako za to nějak příliš nestojí. Možná časem, až budu plnoletej, že si to... Ježiš, sousedil se řvou. Ty vole, to je prostě zrovna, když natáčet video a sousedil začnou hřevat. Lidi, tohle je vesnice. Když ve městě zase, kdyby jsi měl otevřený auto, tak furt tam slyšíš, že jo, motory, tak jo, to jezdí v ulicích a takhle. Ruch. Takže ono se asi neberete, ale já radši vesnici, když jsem u toho, tak radši vesnici. Já bych sem chtěl ve městě bydlet jenom z toho důvodu, že tam je rychle internet. Jenom z toho důvodu. A že máte blízko prostě kino, mekáč, počítačový servis, doma nějaký PC hry a takhle. A docela doufám, že jestli teď jako ho budu chtít předjet, že se nestane, co se stalo předtím. Protože, já nevím, jestli to je on? Ne, tak to je někdo jiný, to je ta skanera, to bylo jen... Nezrobíš? Ty netrobíš? Tak ty netrup, netrup si. Co, má tam místo? Já ještě ho nechám, teď mu nehodím myšku jakože před to a... Já už musím mít místa jako svině, odboču. Omlouvám se. A za tenhle let's play jsem se ještě nenapil, protože mám, teď jsem u tohohle videa jsem si krásně teďkon vypovídal, co mě na téhle sérii jakoby štve a je mi krásně, protože jsem to vám to řekl, řekl jsem vám, že budem zastavovat na červenou a takhle, takže doufám, že s ním počítáte a že se zdržíte právě takových komentářů. A tady ta silnice je zajímavá, už jsem teda asi teda jel, tady mám to zelený, ty cesty. Nebo aspoň tu nahoře, tady tu nevím, jak to mám červeně, že o GPSku, tak nevím, jestli jsem tady jel, ale vypadá to, že asi jo. Jinak jsme teda v Itálii,
jestli jste to nepobrali na začátku, já už jsem to sice říkal, ale řeknu to klidně ještě teď. Jdem teda do Itálie. Latě vezeme, což je jeden z mých oblíbených návěsů. Sklopka a tady ty latě, nebo celkově dřevo. Mám rád vozy, mám to rád. Počkej, my jdeme doleva, jo jasně. Jsem to trošku teď nevyznal. Ale vemte si jakože, jen tak jako vemte si, jak si nečekne, že jo, ten bourá, víš co, já si z toho prdel a takhle, a jak se to lidem líbí. Ale prostě, když se stane něco, to co třeba ani já nemůžu, víš co, nebo něco takového, tak dostaneš hate, ty vole. No, nechápeš. Ale, tak doufám, že teďkon se to zlepší. Spolíhám na vás. Spolíhám na vás, fanoušci. Fanoušci, takový divný. Prostě lidi, co mě sledujete. Se fakt ale budu muset asi napít, protože jinak to nedám. Tak to bude docela zajímavý teď za jízdy se napít, abych toho nesejmul. Tak, dobrý. Trošku jsem si zvlažil hrdlo, abych mohl kecat nadále. Tyhle starostupný cestě. Občas mám teda problémy, jak ty díly pojmenovat, protože zase já to chci tam dát nějaký název toho dílu. Ale prostě dochází mi jako nápady, jak to pojmenovávat. Tady ten bude... už vím, jak to pojmenovat, tady ten díl něco. Tak si to vyjasníme, nebo něco takovýho. Otazník, vykřičník, prostě a... bude to... Takový jakože... Myslím, že... Název odpovídající obsahu videa. Tak si to vyjasníme. To bude takový co jakože celá důležitý, víš to, že na to každý klikne úplně jako, tak se vlastně po hej kámo, tak co jako, co se děje, víš co, a přitom jenom je to takový normální, ale radši vám to řeknu ve videu, protože nechci to psát do komentářů, když to můžu říct ve videu, že jo, prostě je to lepší, protože vás to donutí se na to video kouknout, když vás zajímá, co jakoby se o tom bude říkat a tak dále a tak dále. Tyhle dneska je docela provoz na to, že je neděle, tyhle lidi tyhle zdovolený. Tady schát, co jsou, že jo, chalupy a takhle, jak lidi pálí zpátky do velkoměsta. Ale je poznat, že už prostě jste v nějakým DLCčku, jak to je prostě jiná ta krajina, ty stromy a takhle prostě, je to poznat. Ty DLCčka se vyplatí, já mám teda všechny ty mapový DLCčka, překecávám Čech Majka a Adam Ales, protože Adam Ales nemá ani Francii. Říkám, až se koupí Francii, Itálii. A Čech Majkovi říkám, až skopy Itálii, protože já bych v té Itálii ani nemám ani co opravit ještě pořádně. Ale když jezdíme spolu, tak prostě do Itálie jezdit nemůžu, protože ty šulíně prostě to DLCčko nemají. Takže hod prostě musím jezdit jakože po Evropě, že Skandinávie. Ani do Francie vlastně nemůžem, protože taky nemá Adam. Takže prostě Adame, jestli se na to koukáš, tak si prostě kup ty DLCčka po brigádě. Není to zas tak náročný finančně. Teď mají vlastně Itálii. Na Alze krabicovku za 4 kila. Mají asi 40% slevu, nebo 20, ne, houby, 40% ne, 20. Mají tak 20% sleva. Takže prostě to je pro vás, když byste chtěli si dokoupit třeba Itálii, tak na Alze krabicovka za 4 kila, běžte si to koupit, ať můžeme jezdit. A nás je víc, protože v těchto DLCčkách ono moc lidí není, jo. Protože prostě, nevím, prostě... Že jo, když máte Amsterdam, Rotterdam, Calais, tam prostě, tam to žije, ale tady v těch DLCčkách moc lidí jako nepotkáte. Třeba ve Skandinávii, ještě jo, tam je dost lidí ve Skandinávii. Jo, Maďarsko, takhle to Going East, což je na východ, kdybyste to nevěděli. Takže, tam jako to žije dost, ale tady jako Francie, Itálie, v té Itálii to nežije skoro vůbec, tady málo kdy se stane, že potkáte narvaný město, nebo aspoň já, jo, já jsem zatím takhle neviděl nějaký, že by to v nějakém městě fakt žilo. A je to škoda, protože možná, protože kdyby to bylo zdarma, že jo, tak tady je víc lidí, ale myslím si, že ty DLCčka nestojí zas úplnej jako ranec, aby se to nedalo finančně jako utáhnout, že koupíte to jednou, už to máte na furt. Takže já si myslím, že se to vyplatí a prostě zase vám to oživí prostě tu hru. Máte jiný lokace, vypadá to tu jinak. A upřímně teda, já si myslím, že ty DLCčka, nebo já radši jezdím v DLCčkách právě, v těch DLCčkových úsecích, protože to vypadá prostě líp.
nemůžu si pomoct, třeba tady ty továrny, jo, tady ten přechod, nebo co to je, nadchod. Asi nadchod se tomu říká, jsem si přesně teď úplně jist. On asi nadchod. Proto máte podchod, že jo, to je tunel, že jo, pod tím, a nadchod je nad, no, tak to bude ono. Prostě tady ty vesničky vpravo a nejlepší je, když vy tady jedete do nějaký, jakože, fakt vesničky, a jede, vesnič, do vesničky, jo, říkal jsem to dobře, do vesničky. A jedete prostě po té prašné cestě, jo, nebo je tady cesta v Itálii, tam už jsem taky jel, tam jsem se chtěl hodně kouknout a naštěstí vzal jsem zakázku, teď nevím u jakého to města nebo takhle, ale jel jsem kolem, prostě jedete a všude kolem vás lesy, takže prostě vidíte jenom dlouhou cestu dopředu a všude prostě lesy, což se mi teda hodně líbilo, byla to pěkná cesta a doufám, že tam ještě jakože si zajedu. Nic nejde, vidím ve zrcátku, že to je volný, tak můžeme jet. Tak, co tady, hele, to jsou stejný. Pozdravíme, nikdo, jo, ten vlastně to oproti nám pozdravil a tady ty asi byl AFKčko, AFK, takže nevím, jestli nezdravil kvůli tomu, nebo nezdravili prostě, že nezdraví. Což teda já mám rád, když já pozdravím a vrátí se to, nebo když někdo pozdraví mě, tak taky pozdravím. Protože je to taková, jakoby, slušnost mi to přijde. Prostě takhle odpovědět, když na sebe třeba bliknete světlama, jo, taky to jde. Ale já spíš jakože troubení. Tak, kdy to vezmu, to vezmu tady doprava. Už jsme tam skoro, 49 km, to nějak uteklo mi to přijde, tohle zakázka. Ono, jak jsme to prokecali, nebo jak jsem to prokecal. A řekl jsem, říkal jsem vám ty informace a tak dále. Takže... Tady možná vlastně, počkej, tohle to není přímo město, ale prostě vidíte tady to, to prostředí, jo. Prostě ten kruháč, jo. Prostě, prostě zajímavý to tu je, tyhle ty baráky. Pro mě to fascinuje, prostě líbí se mi to. Fakt ty docečka, tu Itálii doporuču. Tady to je to kolem, že jo, prostě máte auta, prostě nový auta, co myslím, že nepotkáváte doma v Evropě, tak jako oni tady auta v multiplayeru samozřejmě nejezdí, jo, v singleplayeru by asi jezdili. Asi určitě, pokud byste si nějak nevypli provoz, to myslím, že taky jde. Ale třeba takovýhle silnice, ta krajina, prostě jsme na tom venkově, vidíte to, že prostě, nebo mně to přijde jak na venkově. Ta obloha, prostě, já si prostě tu Itálii nemůžu vynachválit, takhle vám to řeknu. Doufám, že třeba bychom jeli po nějaký ty prašní jako silnici, tyjo, protože vezem latě, tak bychom to mohli vést třeba nějakou stavbu. Aby jsme si jako ukázali to prostředíčko, trošku víc. Škoda té bouračky, co se tam stala. Hádám, že za to mě v komentářích sežerete. A budete psát, že to je moje vina, že jo, že jsem jel v rychlém pruhu a tam kamiony nemají co dělat. Ano, vím to. Ale já ho předjížděl, že jo, když jeli pomalu. A on se bránil při dětí, takže mě vytlačil. Takže prostě je to na tom záznamu, on mě vytlačil, já jsem se držel ve svém pruhu. Já jsem se k němu nelepil, k tomu týpkovi. Kdy přednost v jízdě, značka, jestli nikdo neví, co to znamená, nebo co to je. Jako jsem vlastníkem řidičského průkazu skupiny T, tak musím vědět, co to je. Tak, to bylo trošku ego up, že jo, nadělám si prdel. Ale prostě musíte si, jako je dobrý, když hrajete třeba takovou hru a prosvědčujete se prostě v těch značkách, že třeba jdete a řeknete se. No to je hlavní cesta, tady to je, vole, nevím, stopka a takhle, takže... Hele, a jedeme po té prašní cestě, kousek. Teď vám ukážu, jak to tady takhle... Tady to se mi právě líbí. Tady ta cesta. Prostě paráda. Tahle cesta fakt pěkná. Vidíte, prostě, když jdete po tom prašným, úplně na konec světa, někam tam, prostě do vesničky. Tady jsem vlastně ani nebyl ještě. Prostě paráda. Tohle to se mi fakt líbí. Jsme tady, tohle je nějaká asi nějaká rodinná firma, nevím proč mi to přijde jako rodinná firma, ale přijde mi to jako rodinná firma prostě. Jo. Tak tady jsem vůbec naparkoval, tak zkusíme vzít doleva. Žádnou značku jako zákaz objíždění zleva nevidím, takže asi to můžeme vzít doleva. Tady je kurňa pěkný návěs. Tady ten návěs jsem ještě netahal. Nepěkný. Jo, to moc nebude těžký parkování jako no. Tak za traktor nějaký přívěs, tady mají trošku víc těch přívěsů. To je prostě nějaká farma.
budou stavět nějakou novou stodolu, ne, že chcou latět tady po mně. Počkej, musíš vychytat ten bodík. Ještě kousek? Tak, dobrý. Máme téčko, odpojíme to. Kouhneme se, jak jsme to dovezli. No jasný, 629 000 příjem, to je paráda. Tak. Já si to uložím, tak to je dobrý. Popojedu nějaký místečko, kde se rozloučíme. Teoreticky. Tady takhle u těch garáží. Tak. Takhle se rozloučíme. Takže jo lidi, já vám děkuji, že jste koukli na tady ten, myslím, že 17. díl, ale prostě další díl. Doufám, že to, co jsem vlastně řekl v tomhle videu, si zapamatujete a že jsme se prostě dohodli, jak to bude. Sdílejte, lajkujte, komentujte a my se uvidíme u dalšího videa, buď se u Dota Simulatoru nebo Farmingu, či nějaký další hry. Takže lidi, mějte se krásně a zatím zdarec!